Nazdárek všichni, já vás vítám u dalšího Let's Play ze hry Call of Duty 4 Modern Warfare. Dneska nás čeká mise Blackout, takže já doufám, že se vám dnešní video bude líbit a jdeme na to. Tak jo, hrajeme na normální obtížnost, možná bych hned takhle na začátku mohl říct, že tato hra se skládá z prologu, ten jsme odehráli v minulém videu, teď nás čekají 3 akty, v každém tom aktu je pár misí a na konci je epilog. Blackout je první mise v prvním aktu. Takže uvidíme, jak nám to půjde, budeme zachraňovat Nikolaje, našeho informátora, co jsem tak pochopil. Hrajeme na normální obtížnost, to už jsem asi říkal, každopádně pokud se vám dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like, komentář, odběra nebo sdílení, budu si to strašně moc vážit. A tohle to už by měla být taková pořádnější mise, kde si aspoň trošku zastřílíme. Tak pojď, ukáž den druhý. Tak, pecka, hele. Co máme? Samopal s tlumičem, OK. Second gun a sniperka, no jo. Ale tady jsou kluci asi už. Hello teammate. Plesk. Plesk. Ještě někdo? Ale tady možná ještě někdo vevnitř. Jsou dva. Plesk, plesk. Pěkně, hoši. Sniper is ready. No jo, jedu bombice. Tak, ale jdem dál. Kudy teď? Tudy asi, že jo, pod tím mostem, předpokládám. Jo, tady jaký ta vesnice, OK. Nebo taky ta vesnice, jiná vesnička taková, nebo vesnička, baráčky, ale v tom jsou taky klucí. By jsme na ně mohli buffnout trošku. Tohle sejmeme ze židlé, burce. Hold spal na špatném místě. Jsou dva tyhle. Máme. Tenhle to koupil, ale ví o nás. Rychle. Jeden dole. Pecka, hoši, jsme to otevřeli. Umři. Ty krásu, dostal nožem. Jak Rambo. Tak, jedeme tak kudy teď. Captain Price. No, už se dostáváme do nějaký ty akcičky trošku. Tak, si tudy teda. Ledničku, počkejte, otevře tu ledničku. Já chci vidět, co tam je. Tam bude nějaký žrádlo. Tak, tady bychom se asi měli setkat s jo, tady už jsou odborníci od Kamarova. Seržant Kamarov. Nazdar. Soudruhu, ty dobře si držel to AKčko. Seržant Kamarov, no jo, je to tak. Hello man. Já jsem tady. Hlavní sniper je ready. Tak jdem, aspoň haze víc. Tak, surfíme do kopce, tak to je záhul na ty nohy. To bych nevyběh, to já bych musel jít trošku pomalu, tady bych si dal pauzu. Možná bych si sedl a napil se a teď bychom mohli teprve pokračovat, jo. Takže bacha na to. Tak, co teď? Jsme ready. Mají docela dobře udělaný ten scope, že asi já jako vidím... Počkej, když takhle budu stát před někým, uvidím ho v tom scopu. Asi ne. Škoda, tak to jsem myslel, že je tady udělan. Nevadí, jdeme do akce. Tady už se střílí z katuší. Docela ostře, snipři na místě. Kamarov je tady, Price, OK. Můžu šutit. Plesk. Mám je, všechny tři, tak pojď. Jak by řekl Izer, ta pojď. Sakra, jsem ho mis. To se mi vůbec nelíbí, tato situace. Že jsem zrovna... To můžu děrnout, ne, i dole. To jsou naši. Tady někdo. Nebo pokomšu, jo tady, aha. OK. Co teď? To je kolo, to nic. Helikoptéry, může se střelovat, borce. Oj, já jsem dostal hit, jo. Takže to si ale zkusím, ale jestli to jde. Mám pocit, že to je k ničemu, tam prostě je to udělané tak, že se ty borci musí jako vy... Ale mám jednoho, když se ty borci musí prostě druhýho, možná třetího, ale všechny zatím mám. Tam se prostě ty borci musí vylodit, ne, vyhelikoptérovat, nevím jak to nazvat, prostě je tam ty helikoptéry musí vysadit a oni pak proti nám půjdou. Takže asi, že tady takhle vystřílím, tím si asi úplně nepomůžu. Každopádně je to sranda. Tak pojď, jsme ready. Kudy? Kudy tudy do Betléma? Kamarov jde s náma, tady budou určitě, jo.
pojď. To tam vysprejím. To moc nekope, tak si to můžu dovolit. Tak, ještě jim tam pošlem nějaký granáty. Jeden, dva, ale tady jsou, to je dobrý. A pětku můžeme na grenade launcher, OK. Plesk, pojď dál. To se mi vyndal takhle rychle všechny. Nebo tady ještě někde budou, ale ještě asi je jeden, někde. Jo, ale on jde ještě víc, bacha na to. Krytí trošku. Dobrý, zatím jedu, neblbni, neblbni, kamaráde. To byl dobrý zásah, ne, tohle. Tak vás vysypu. To víte, já jsem elitní voják, jo. Takže mě tímhletím nemůžete zastavit. Tak, je dole. Good job. Říkám, když tak good job, kdyby to někdo z vás nevěděl, vím, že to je good job. Ale good job jako tak nějak patří ke mně, takže už to říkám takhle, co tady jsou borcí. Tím nikoho nevidím. Tady hele asi, jo jo jo. Jeden, dva, tři, čtyři. Pěkně se mi tady vyťukal. Bacha, nějaký transportér obrněný. Jdou za ním borcí, ale plesk. Plesk. To víš, tady je vidět, kdo hrál sniper Lidoši. Tady je to vidět. Ty parchante. Hlavně ať nevystřelí. Mám je tady vůbec crate, nebo jsem něco uspěchal? Já asi něco uspěchal, tyjo. Nebo ne? Kde jsou kluci? Mně se ztratil kapitán Price a tak. Kde jste? Jo, aha, vy jste tady, sorry. Já to kryju, ale odsaď už. Nevadí, ale stane se. Jej, sorry. A to, kdo nikdo si toho nevšim. To se mohlo stát při přestřelce, to. To nevadí. Ale jich mnoho. To si můžou dovolit, jo. Ale někdo šutí. A další. Good, já vím. A další. Jdem. Kam teď? Kam teď, captain? Nice. Tak, ale tále. Ježíš, sorry, zase. Na to níž, ty vole. Ještě, že tady nevynaskočí friendly fire will not be tolerated, protože to by byl průser. Ale tady asi nějaký problém. Ty je dobře, jen udej. Pojď ho tam. Kou jsem nakuřil dva naše, ale to se stane jako jo. Jdu, jdu do akce uši. Jedu. Pěkně. Slaňujeme pěkně, ale už jsme dole. A jdem. Kde jsou ty nemáci? Dále. Reload. Plesk. Reload. Plesk. Zatím pohoda. Chceme zničit ty katuše, takže předpokládám, že tohle auto za chvilku bouchne. Ale se mu k němu nechce chodit, teď by mohlo bouchnout. Ten bude za ním, co byl, ten to přežil, jo? Ano, nakuřím tímhle. Tak, jdem. Otevírám tu budovu, kluci. Tady čisto. Jeden dole, druhej. Reload v klidu, znova. Tady čisto. Kdo po mně jde? Co si naši sem prostě šutí? Hele, tady je. Aha. Rychle pryč. Za mnou, aha, někde. Byl za mnou, ty kráso, že jsem takhle rašoval. A to rašnu znova, já jsem takový nenapravitelný, takže jsem tu. Tak, teď bacha. Odkaď chodí? Tady. Aha. Tak už vím odkaď. Jsem ready na no scope. On tady na mě čeká, nebo šel pryč asi. To je gas, OK. To tady, hele. Reload. Umři. Opina. Dobrý. Ale jednou jsme umřeli, to vůbec nevadí. To se stane i těm profíkům. Pojď. Lava. Ten je asi dole, OK. To jsou naši. Ve sniperce moc nábu zrovna nemám teda už.
S nima docela plejtvám, ale nevadí. Tohle jsme proběhli. Ale teď máme jít sem, OK. Kdyby tady byl Nikolaj schovaný. Pojďte, kluci, trošku na ty nohy. Ježišmarja. Tady? Bo ještě někde jinde? Tady, OK. Jdu do toho. Hej, vypli jsme pojistky, mají tam blackout. To bez proudu, chlapáci. Tak jdem. Mrtvej. A tady jak nějaký kluk. Nazdar, jde mu tu pistolku místo tý snipy, ukáž. Nice. Ať si ji vyzkoušíme taky. Mrtvej. Čisto. Ale padnul jsem ho, prodernul přes dveře kluka. Poukal. Tady čisto. Dále Nikolaj. Čisto. Musím říct, že ten mě překvapil, zabil jsem ho. Asi jo, jo. Hello Nikolaj, to jsme my. Můžu si sundat tu? Ale ono tu je docela vidět. Tak to jsem mohl to jít i bez toho. Ale vypadá to asi víc epicky, no. Nevadí. Tak jdem. Jdem mu samopal pěkně. Ať přitáhnu do americké armády nějaký nový gany. Kudy jdu za váma, captain. Tudy jo. Budu vám věřit, dobrá. Helikoptera už letí pro nás. Si jo. Tak to je fajné. To je dobrý. Nastupujem. Hop. Tak ne, ještě. Musíme počkat na ostatní, chápu. Teď. Good job, ale jsme tu. Možná máme blackout za sebou. To je dobrý kukátko má ty šéfy. No ale dobrý. Jsem spokojený. Tak jo, dnešní video je u konce, úspěšně jsme dokončili misi Blackout, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, jak už jsem říkal, pokud ano, nezapomeňte dát like, komentář, odběr nebo sdílení a uvidíme se zase příště, tak zatím, čau.